vznikla jakási prostě záhadná situace s těmi kameny a provoz se zastavil. Přišel prostě nějaký známý a začal říkat o tom, že tady by měla být cyklostezka a jako důvod cyklostezky uváděl to, že tadyhle někde kolem Oldřichova lidi házejí bordel na trať a že kdyby tady byla cyklostezka, tak by ten bordel neházel. Zajímavý argument. V reálu by to vypadalo tak, že se z toho drážního tělesa pouze snese ten železniční svršek, to zná koleje a nějaký štěrk a nanese se tam třeba asfalt nebo nějaký povrch pro cyklostezku. Celá ta úvaha je o tom, že když určité konečné množství peněz, které dostáváme, které máme, musíme na tu síť rozdělit, tak pokud rozumným způsobem některé tratě zakonzervujeme, no tak nám zbyde víc peněz na ty oblíbené a využívané a můžeme je mít v mnohem lepším technickém stavu. Mohou být vonavější, modernější, třeba i s lepšími zastávkami a podobně. Píše, než konzervaci dráh, toto ustanovení připomíná jakýsi generální pardon pro správu železnic za všechny neudržované a neprovozované dráhy, kde dokonce v některých případech chybí i koleje. Myslím, že není úplně správně, aby správa železnic prostě potom šla do toho, že bude investovat cyklostezky. Správa železnic má investovat do železniční infrastruktury a má vycházet z potřeb státu. Nicméně Kozina jako taková se stala politickým problémem a politickou záležitostí. V případě Kozí dráhy již nejde o skutečnost, jestli se pojede, nepojede, přidělí, nepřidělí, ale spíš je to takový skrytý mocenský boj o tom, že státní mašinerie, když se rozhodne, tak to prostě dotáhne do konce.